Zdravím, možná patříte k těm lidem, kteří mají pocit, že nemám úplně typické české rysy, ale vypadám poněkud asijsky. Já tedy neustále tvrdím, že působím spíše jako obyvatel Havaje, ale prostě a jednoduše plno lidí má pocit, že mám kořeny v Číně, Japonsku nebo ve Vietnamu. Většinou beru poznámky na můj asijský vzhled s humorem, ale je pár věcí, které mě poměrně vytáčí. A protože jsem si založil svůj YouTube kanál hlavně proto, abych si mohl stěžovat, tak si dnes popovídáme o tom, jaké pitomosti musím poslouchat, protože podle některých vypadám jako Aziat. A než se na to vrhneme, tak sdílejte, lajkujte, odebírejte a klikejte na zvoneček. A vy víte, že to chcete udělat. Docela otrava je, že si spousta lidí myslí, že Aziaté mohou pracovat pouze na tržnici, případně připravovat smažené nudle se zeleninou. A tak se mi například stalo to, že na mě na ulici cizí člověk zařval, jestli mu seženu levnější tepláky. A také se mě někdo zeptal, že má hlad a zda jsem schopný mu sehnat křupavé kuřecí maso v těstíčku. Tak za prvé, spousta Aziatů je velmi šikovných a jsou z nich právníci nebo doktoři. A za druhé, ne, opravdu vám nedokážu ušít oblečení značky Adidas, případně Puma s dvěma M. A kromě toho, pokud byste po mně chtěli něco uvařit, tak zvládnu maximálně popcorn v mikrovlnce, případně rybí prsty ve friťáku a to se mi ještě většinou spálí. Není výjimkou, že někteří lidé, kteří mě vidí poprvé, se mě ještě předtím, než stačím promluvit, zeptají, hele, rozumíš a mluvíš česky? Tak dobře, občas mluvím tak rychle, že to může působit jako japonština, ale obvykle nemám s češtinou problémy. A je docela zábavné, že občas se těmhle lidem podívám na Facebook a podle toho, jak vypadají jejich statusy, tak to nejsem já, kdo potřebuje pod stromeček pravidla českého pravopisu. Úplně zbožňuji otázku, a tvoji rodiče jsou Češi? Ne, moje maminka neměla v mládí románek s výměným studentem z Vietnamu. Ne, můj pradědeček nebyl samuraj. A ne, nejsem adoptované dítě, které přišlo z AliExpressu 2 měsíce po objednávce. I když to tak na první pohled nemusí vypadat, tak jsem Čech. Možná ne Čech jako poleno, ale Čech ano. Docela často se stává i to, že se lidé posmívají mým očím, protože mám prý šikmé. Je docela úsměvné, že jsou to obvykle osoby, které mají místo očí takové škvírky, že se divím tomu, že nepotřebují slepeckého psa. A kromě toho, to zní velmi sexy. Já si myslím, že mám oči spíše mandlového tvaru. Ale co mě nejvíce vytáčí je to, že se často nemůžu v klidu vyčurat u pisoáru. Možná už jste slyšeli ošklivou pomluvu o Aziatech a ta zní, že v intimní oblasti nejsou nejlépe vybaveni. A tak se mi několikrát stalo, že jsem byl u pisoáru a člověk vedle mě se snažil nenápadně přesvědčit o tom, jestli je to pravda. A upřímně řečeno, není zrovna příjemné, když močíte a člověk vedle vás očumuje vaší chloubu. A tak jsem se rozhodl, že raději budu čůrat v kabince. Tak jsem si postěžoval, jsem spokojený, vám děkuji za pozornost a uvidíme se příští týden, tedy pokud nás nezabijí ta vedra.